Vítám vás zase na Labi, tentokrát jsme, jak už jsem říkal, na naší nejkrásnější řece, za mě teda. A dneska to bude takový trošku speciálek. Jsem tady na tom místě a mám tady nevyřízený účty s řekou, hlavně je jaro, všude ryby berou, moc se těším, hlavně ať chytnu nějakou tu pořádnou maminu. No tak uvidíme, mám tu ještě takovou sázku s kámošem. Řekli jsme si, že kdo chytí větší rybu, tak ten jiný, kdo chytí tu menší, tak půjde koupat. Tak uvidíme, jestli můj nejlepší Nikl ukáže mému kámošovi, kdo vlastně tady je pánem na Labi. No, tak snad to budu já a doufám, že ho dobře porazím a že tam udělá šipku on. Tak, hlásím se vám takhle už od konce videa. A chtěl jsem vám říct, že tahle výprava se mi jako dost hodně povedla a musím říct, že na Labe, kam chodím, tak takhle velký ryby jsem úplně nepochytal nikdy. Chodím na Labe už necelý 2 roky a takový ryby jsem ještě nechytnul, takže se máte na co těšit, si myslím. A to video určitě stojí za to. Takže hlavně se na něj podívejte, vemte si něco k pití, něco k jídlu a užijte si tohle superový video, který jsem pro vás udělal. Kurva jo, je tam. Je tam. Jak dlouho to trvalo? Řekl bych takových 10 minut. A je tam, ty vole, 12 jako hovno, jo. Jo, ty vole. Určitě má tak k 95. Dlouhej kapr jako svině. Tak hurá, je tam, ty vole, je tam první. Je tam první. Tak a máme tu konec prvního dne. Tak chlapi, šlo vidět, že jsem jako něco pochytal, něco tam bylo. Takže alespoň ta aktivo. No, snad se ukáže nějaká ta pořádná mamina. Ale proč jsem tady, tak to vám chci ukázat. Normálně s naplaveným dřevem se tady naplavil Nikl. Niklovo boilies. Devil Krill a mangový pokry. A je to asi bude brát. Místňáci to možná schovali. Hodně dobrý. Beru. Tak jdem na ně, ty vole. Teď to bude brát hned rovnou líp. Máme tu první ráno a s prvním ránem i první kapr. Je asi 5:30 nebo kolem 5 ráno. A mám ho tady. Dlouhá říční forma. Nádherný kapr. Takhle se mi to teda líbí. Jízdu udělal teda neskutečnou, všude se mi teď tu otáčejí kapři. Tak doufám, že přijde další. Tak čau. Gigantika bojuje, tyjo. Máme ho tady. Další uličník tohohle rána. Typnul bych ho tak na 9-10 kg, nemá moc. Ale krásná stavba a když se podíváte, úplně plnej. Ale úplně plnej. Takže ty ryby fakt teď žerou a vybral jsem si asi dobrý termín na tu moji výpravu. Ty ryby jsou fakt úplně jako v žracím stádiu, takže je tam. Další ryba na kontě. Jsem rád, jo, jsem rád. Nevím, kolik má, ale je to hodně velká ryba, je to hodně pěkný. Obří šupináč. Ty vole, to bude mít
klidně k 15 kg bych tepnul. Ty vole. To je ryba jako hovno. To je ryba jako hovado. To je on, ty vole. Tak se ukážeme ještě blízka. Klik. Pojďme. Tak. A něco i říkáte. Wow. To je ryba. To je ryba. Ty vole. Ten už atakuje pomalinku, podle mě 14, to má tak 13, možná 12. A zase úplně obrovská ryba. Krásný kapr veliký. Klid. Přikryju. Tak a máme tu dalšího. Tentokrát bych ho viděl tak kolem 10 kg, ale pěkný kapr. Takovej černochlapský tydydyn. Zase narvaná ryba, úplně neskutečně jsou narvaný, nevím z čeho to je, ale úplně narvaný jsou. Krásný kapr. Tak budu na další. Třetí den, třetí kapr, to tam. Další kapřík přišel. Chodí to dobře. Narvaný ryby. Ranní záběr. Je tam další. Chce se mu?
Přišla ranní rybka. Jestli bude teda chtít. Krásnej. Tak, máme tu asi posledního kapra téhle mojí 6denní výpravy. Krásný šupináč, tady říční lapský. Odhaduju tak kolem 12 kg. Ale krásná ryba a hezky tuhle výpravu absolvovala, krásně ji ukončila a nemám co dodat. Fakt jsem si to tu moc užil. Chytil jsem krásný kapry a nemám co dodat, krásně to bralo. Tak, věci jsem si pobalil a jsem hotovej. A určitě se divíte, proč je to tolik věcí. No, je to lehký. Já jsem tu naší takovou mini challenge prohrál. A znamená to pro mě, že se jdu vykoupat. Krásně v květnu do té ledové vody. Vstup je tu úplně na hovno, ale já to nějak dám. Řekli jsme i po hlavu, tak to dáme po hlavu. Tak, jdeme na to. Ty vole. Tomáši, to ti nedaruju, ty hajzle. To ti nedaruju, ty vole, já ti to tak nedaruju. Ty krávo. No ale bylo to teplý, musím to říct. Jak šlo vidět, tak všechno, co jsem chyt v takový jiný podložce, co nemám já, tu tracker podložku, tak to všechno chyt, bohužel, Tomáš, kámoš. A nedá se nic dělat, no. Prostě kdo sází, tak umí. Musí to splnit, tak jsem vám to splnil, ty vole. Úplně příjemný to moc nebylo, ale to je jedno. Tak hlavně se uvidíme někdy příště, tak čau.